Benny, dneska taky smolný zápas, jak jste to viděl ze svého pohledu? No, chtěli jsme vyhrát, ale bohužel nedali jsme šance a pak jsme dostali góly po vlastních chybách, no, škoda, chtěli jsme vyhrát. Nějak jak moc teďka mrzí s odstupem času ten první zápas, jsme vyrovali v poslední sekundě a pak jsme prohráli v tom prodloužení. To mrzí určitě hodně, no, protože tam jsme jako ve všech zápasech si myslím, že jsme měli na výhru a škoda, že se nám to nepovedlo aspoň jednou. No. Sice jsme prohráli, ale všechny tři zápasy, ale bylo to vyrovnaný všechny zápasy, že se nám asi za to stydět, lidi tleskali. To určitě ne, nemáme se za to stydět a parádní sezóna od nás. Jako my jsme si hlavně říkali, že to chceme udržet tu extraligu tady a to playoff to bylo navíc a jsme za to rádi, že jsme se aspoň do toho playoff dostali a jako dobrá sezóna. Je to Michyho čepice, jo. Jinak jak moc mají, jak moc velkou zásluhu mají podle tebe i trenéři na tom? Trenéři, tu největší, protože jsme měli parádní letní přípravu, byla to dřina, jako nebavilo nás to samozřejmě, ale to byl základ, no. Základ byli trenéři. Jinak jak to vidíš do příštího roku, myslíš, že máme šanci se udržet v té extralize a co by podle, jaká cesta by podle tomu mohla víc? Určitě jako trenéři to určitě dobře připraví, takže šance na udržení extraligy tady jsou velký, jako bych řekl. Berej, dneska to zase nevyšlo, ale tak jak si ten zápas? Tak myslím, že jsme na něm měli. Na konci chybilo trošku to štěstíčko, no, ale tak to je hokej prostě, ale ten zápas byl asi nejvyrovnanější a měli jsme smlouvu. Jinak jak moc tě mrzí ten první zápas, na druhý jsme přece jenom asi uhráli to prodloužení. No, tak to jsme taky měli, že jako šance, že ale tak tam jsme měli hrozný štěstí, to se vyrovnali asi 10 dní před koncem, že ale v tom prodloužení nás úplně přehrál. Jak dneska zdal náš jediný gól, tak jak jsi to viděl? Tam to bylo takový hodně pošťastný odrazu. Tam Benny vystřelil a mě se to odrazilo od břicha a vykutalo se to vedle gólmana a jsem tam jenom prostě dorazil. Mm-hmm. Jak vidíš celou tu sezonu? Už v té době asi čekal, že budeme hrát playoff. No, tak my jsme šli s prvotním cílem to udržet, že jakoby to playoff to je úplně úžasný úspěch, že s tím týmem. Ale to je všechno už od trenéru. My jsme měli úžasnou tu letní přípravu, nás úplně připravili na to suprově. Sedli jsme si jako parta, bojovali jsme a vlastně pro nás úspěch to playoff. Jinak, co myslíš, dá se to ještě udržet příští rok, to se zase to ta soutěž? Já si myslím, že jo, protože tady jsou taky, že jo, dobrý kluci, ty 9-9 vlastně hráli letos hodně, takže já si myslím, že jo. Jinak je to vůbec s tebou, přece jenom teďka už kolem toho kroužej, ty zájemci z vyšší sfér. Tak já to zatím nechám otevřený, nechám si to ještě projít hlavou a uvidím.